mě vyšla. Já jdu tady. Udeřte s nimi do vzduchu a uchopte. Pak kruh za záda. Jo, tady jsem. Sáhněte nahoru, za záda. Jo, tady jsem. A znovu. Sáhněte nahoru, teď zvedněte koleno a vytočte nohu. To je ono. Ještě jednou, jdeme na to. Já nevím, co mám dělat. Ježiši. No, jdeme na to. Sáhněte nahoru, vytočte nohu, použijte břicho. A znovu, trochu silněji. Sáhněte nahoru, dokola, zvednout, vytočit. A znovu. Pořádně sáhnout nahoru. Přenést váhu. Prima, nový pohyb. Zakloňte hlavu. Trochu ji zakloňte. Ještě víc. Pořádně ji zakloňte. Naučíme se nový cvik s pažemi. Máte 2 pěsti. Jdeme rovně. A kmitnout oběma. To je ono. Jste připraveni se otáčet? Ne. Otáčíme dozadu, do strany, dohromady a znovu. Dozadu, do strany a dopředu. Jo, to jsem tady. Nezapomeňte dýchat. Ještě jednou. Dobře, teď se trochu rozkročte, pata špička, trochu podřepnout a znovu. Patou ven, paže nahoru. Trochu podřepněte, dáme se do toho. Takže jeden malý podřep a jedno velké zhoupnutí. Jaha. To je ono, ještě jednou. Co to je? Malý podřep, nakonec nahoru. Sáhněte nahoru, tohle. zvedněte nohu, vytočte ji. Druhá strana. Sáhněte nahoru. Zakloňte se. Ještě jednou. Zvedněte ruku. Podřepněte. Zhoupněte se až dolů a znovu. Výborně, tím jste dokončili sestavu Street Dance. Je, nějaký dostěhák.